Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na další kontroverzní téma, protože jsem si nemohl nevšimnout toho, že se vám strašně líbí tady ty témata, které tady probíráme, například Firesteel vs. Serco vs. Zapalovač. Tato video mělo velký úspěch, hodně slídnutí, hodně komentářů a hlavně hodně ohlasu, takže za to vám strašně moc děkuju a rozhodl jsem se natočit další ožahavé téma a to je batoning. Batoning pro ty, kteří nemají rádi tyhle ty anglické výrazy, tak je takzvaný štípání nožem. Ale myslím si, že to všichni vědějí a některým se i srolovaly ponožky. Protože tohle téma je zase velice, velice ožehavé a my se na něj dneska společně podíváme. Tak se přiznejte, komu se ty ponožky srolovaly? Ano? Štípání nožem, jak už jsem načal, tak má hodně zastánců, ale zase hodně odpůrců. Pojďme se na to podívat. Proč? Někteří prostě podotýkají, že na štípání je přece sekerka a štípat nožem se prostě nemá, protože si ho zničíte. Ano, doopravdy na štípání je sekerka, ale i nevhodným štípáním se sekerkou si tu sekerku můžete zničit. A takhle to platí i u nože. Když se naučíte s nožem štípat, je tam velice malá pravděpodobnost toho, že byste si ten nůž nějak poničili. Ale, jak už jsem řekl, ano, nůž si tím zničit můžete. A záleží to na více faktorech. Jako prvním faktorem, na který se podíváme, je vlastně konstrukce nože. Záleží na tom, jestli budete štípat s nožem na trn, nějakým masivnějším full tank nožem, anebo třeba zavírákem. Ano, všema tady těma třema typama nožů se dá štípat. Ale u každého tohodle nože, jako u všeho, co děláte, musíte používat hlavu. A chápu, že někteří tu hlavu prostě buď nechtějí, anebo neumějí používat. Takže potom ano, je tam to riziko, že si ten nůž zničíte. Protože každý tenhle ten typ nože vlastně potřebuje trošku individuální přístup, co se týče štípání dřeva. Máme tady první kategorii. A to máme nože na trn. Nože na trn jsou méně odolnější než full tank nože a je to z toho důvodu, že je ten trn zasazený do nějakého materiálu. Já tady mám Moru 510, kde je ten trn zasazený do plastu. Za mě je tohle neodolnější kombinace, jo, trn a plast, protože pak třeba trn a dřevo už mi přijde takový křehčí. Pokud to není teda nějaká stabilka, dobře vystabilizovaná, v tom případě je to podobný tomu plastu. Takže ano, i s nožem na trn se dá štípat, ale tam si dávejte pozor právě z jakého materiálu máte ručku, aby se vám náhodou místo dřeva neštípla ručka. Jako ideální kandidát na štípání dřeva je nůž full tank. Full tank nože, jak už název napovídá, je kus železa, na který jsou nasazený střenky. V tom případě se vám nemá kde co vyštípnout, protože vlastně vy to stejně držíte za tu kovovou část, stejně je to osazený střenkama. Takže když máte nějaký pěkně udělaný full tank nůž, tak štípání dřeva není žádný problém. Nezáleží jenom na konstrukci, ale taky na materiálu. Takže si dejte pozor, z jakého materiálu nože máte, jestli to nemáte z nějakého bláta, protože pak je úplně jedno, jestli je to nůž na trn nebo full tank a ten nůž si prostě můžete zničit, protože může být nevhodně zaklený anebo z nevhodného materiálu. Takže na to si dejte pozor. Pěkný full tank nůž, hezky udělaný z dobrého materiálu, tak na štípání je za mě nejvhodnějším kandidátem. A se zavírákem s tím moc neštípu, takže to tady rozebírat nebudu, protože s tím nemám dostatek zkušeností. Snad to všichni chápete a já radši budu natáčet o něčem, s čím mám fakt jako zkušenosti, o čem vím, že jde a v čem vám můžu poradit. Takže zavírací nůž si tady teď rozebírat prostě nebudeme, protože s ním neštípu. Ale my se pojďme podívat na druhý faktor. Druhý faktor při štípání nožem je tloušťka ve hřbetě. Já tady mám nůž, který může mít něco kolem 2 mm. A pak tady mám nůž, který má dvojnásobek a to jsou 4 mm. Ano, i na tomhle záleží ku podivu. Protože čím víc milimetrů ve hřbetu, tím ten nůž je vlastně odolnější a spíš si s ním lajsnu něco rozštípnout. Nehledě na to, že čím víc milimetrů ve hřbetě, tak se to dřevo taky líp štípne. Protože je tam větší klín, takže to dřevo se snáz rozpůlí. Naproti tomu, když budete štípat s nožem, který má málo milimetrů ve hřbetě, může se stát i to, že se vám za tou čepelí, kdy vlastně vy už štípete, začne to dřevo znova uzavírat, když bude dostatečně houževnatý. Takže vám to ten nůž vlastně takhle pěkně sevře.
tomhle případě se dostáváme vlastně k tomu používat hlavu. A když už se vám něco takového stane, doporučuji použít clean. Clean používám i v tom případě, když používám nůž s hodně milimetrama ve hřbetu. A proč? Na to se teď pojďme podívat. Protože momentálně se dostáváme k potenciálním nebezpečím. Potenciální nebezpečí pro nůž při štípání je za prvý suk, protože suk, když narazíte na nějaký ten souček, tak vlastně si můžete vyštípnout ostří. Takže pokud se blížím k nějakému potenciálnímu suku a vidím to, radši použiju klín, abych si to dřevo víc roztáhnul a pak ho třeba roztrhnul. Určitě cíleně nejdu přes suky, i když by to ten nůž mohl vydržet, ale já to moc neriskuju, protože je to prostě už prasárna. Snad mě chápete, já prostě přes suky nejdu, i když by to možná šlo, ale už mi toho nože je trošku líto. Takže, když si vybírám dřevo na batoning, na štípání právě s nožem, tak se snažím najít dřevo, který má minimum suků, nejlépe žádné, aby bylo prostě rovné a já se přesto pěkně proštípal. Ale když už vlastně není jiná možnost a jiný suchý dřevo není v dohledu než se sukama, tak radši si připravte nějaký ten clean, ať ten nůž moc netýráte. Když jsme vlastně u těch prasáren, co se týče právě, že to dostávání se přes suk, dle mýho názoru prasárna je, tak jako další věcí, na kterou si musíte dát pozor, tak je páčení. Protože páčení nožem je taky velice špatný nápad. Občas to k tomu svádí u toho batoningu a to z toho důvodu, že vlastně to dřevo se nechce dostatečně rozevřít, takže vás napadne co jiného, než trošku zapáčit. Nějaký nůž to vydrží, neříkám, že ne. Zrovna, když to má tadyhle když to máte 4 mm ve hřbetu, tak to není žádný problém a tomu noži se nic nestane. Ale pokud budete mít právě nějaký 2 mm nožík, anebo prostě nůž, který není třeba dobře zakalený, tak je ta možnost, že se vám to prostě zlomí. Takže prosím vás, s nožem při nějakým tom štípání nepáčete a radši se použijte clean, když je potřeba. No a máme tady poslední věc při sekání nožem jako takový větší riziko a to je podklad. Prosím vás, když štípete nožem, dejte si to vždycky buď na pařez a když už není pařez a jste donucený vlastně štípat na zemi, tak si tu čepel podložte, jak tady ukazuju na videu, podložte si to buď nějakou větví nebo nějakým prostě špalíkem, aby když ten nůž dosekne až dolů, tak aby nenarazil na zem, na kamen, ale aby dorazil na dřevo. Protože to dřevo mu nevadí, přece jenom když narazíte na ten kamen nebo ho zarejete do hlíny, tak to ten už prostě bude bolet. A co si budeme, i ty nejzkušenější borci, který batoning provádí několik let, tak jim ta ruka může ujet a můžou se do té země směle zabořit. Takže prosím vás, opět používejte hlavu. Tak a my se teď pojďme podívat na takový trošku... Jakoby ano, jak nebezpečí, tak dle mýho to moc nehrozí. A to je opotřebovávání ostří, protože batoning dle některých to ostří hodně opotřebovává. Za mě to není moc pravda, protože vy vlastně, kdy trápíte to ostří při batoningu, je to prvotní zaseknutí, což právě máte prvně do toho bouchnu, tím pádem se dostanu do toho dřeva. Ale v tu chvíli, když se dostanu do toho dřeva, tak už ostří netrpí, protože to dřevo je roztahovaný bokama nože a už ne ostřím. Jo, protože právě jak vám to jde tadyhle do těch 4 mm, tak je to roztahovaný pomalu tím hřbetem než tím ostřím, protože to ostří už se nedostane do kontaktu s tím dřevem, protože logicky nahoře je to silnější, takže to funguje jako clean. A potom zase potenciální nebezpečí při štípání je na konci toho rozštípnutí právě kam ten nůž narazí. Takže dle mýho názoru ano, jasně, opotřebovává to ostří, ale ne za stolik, jako si někteří myslí. A my se teď pojďme podívat na poslední bod, a to je, proč vlastně dělat batoning. Možná, že to patřilo na začátek, ale já jsem vám tady nejdřív chtěl jakoby říct, proč, jakoby jak ho dělat, a teď se pojďme podívat na téma proč. Proč dělat batoning? Je to z toho důvodu, že vlastně ne vždycky se vám v lese podaří při takovém jakoby blhčím počasí najít suchý dřevo na rozdělání. Ano, v takovémhle počasí, kdy ještě moc neprší a je prostě takhle hezky, tak ano, dá se najít dostatek klestí na rozdělání a chytne to jak nic. Ale když začne pořádně pršet, anebo nedej bože pak je zima a napadne na to ten mokrý sníh, který se do toho úplně vsákne, tak nemáte šanci v lese pak najít něco, čím by se dalo pohodlně rozdělat. V tom případě právě přichází na řadu batoning anebo štípání sekerkou, kdy vy se vlastně pomocí jedné nebo druhé techniky dostanete do středu toho špalku, ze kterého si pak můžete vzít to suchý dřevo buď na rozdělání nebo na přiložení.
to už je na vás. Takže za mě je batoning super technika, občas ji taky použiju, ale musím přiznat to, že jsem spíš ten typ, který použije právě nějaký to klestí, než aby něco štípal, pak vemu nějaký větší průměry větviček, taky suchý, a vlastně postupně s nima přikládám, takže já v lese moc neštípu. Ale když si právě chci udělat nějaký chlupatý dřívko na rozdělání, tak nějaký ten menší průměr štípnu, abych měl to nejsušší dřevo, který momentálně jde. V kempu tady na zahradě taky občas si něco štípnu, neříkám, že ne, je to spíš zase pro takovou jakoby zábavu. A je to taky z toho důvodu, že ne vždycky po ruce mám sekerku, nechce se mi ji od někde vytahovat, takže prostě vím, že ten nůž to zvládne, tak si s ním štípnu. Ale není to tak, jako že bych s tím šel a naštípal bych s tím celý strom. To prostě nemám zapotřebí a dle mýho soudu je na to lepší prostě sekerka. Takže jsem takovej tým půl na půl. Je dobrý to zase jakoby znát, je dobrý vědět hlavně, jak to dělat bezpečně, abyste si ten nůž neskurvili. A za mě je to všechno dneska. Já doufám, že se vám tohle ožhavý téma zase líbilo. Dejte mi s vámi vědět, co vy si myslíte o štípání nože, o štípání nožem do komentářů. Budu za to zase moc rád a rád vlastně si vyslechnu názory ostatních. Ale prosím vás, když to budete psát, tak slušně, pokud napíšete nějaký komentář, který prostě vidím, že nemá cenu na ně ani odpovídat a pohoršuje mi tady publikum, tak ho automaticky mažu. Protože s takovými lidma já se nechci zaobírat, nemám na to čas a hlavně přesvědčovat někoho, kdo je na vás hned hnusnej, tak nemá cenu. Doufám, že to chápete, takže prosím, pokud budete psát nějaký názory, tak slušně, jakýkoliv beru, na kterýkoliv odpovím a třeba si z něj i něco vemu, když to bude teda směrodatný. Takže za mě dneska všechno, doufám, že se vám tohle ožhavý téma líbilo a uvidíme se zase příště u dalšího videa. I když toho mám teď momentálně docela dost, ale vždycky nějaký to videjko pro vás natočím a tohle mě prostě úplně vyplynulo na mysli a říkám si, že si s váma musím podělit právě o nějaký takovejhle možná trošku zahazovaný a zavrhovaný názor. Tak jo lidi, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Zatím čau.